Vítám vás u dnešního testovacího videa, tady Haimota Boogie XSTR. Mám tam tříčlánek LiPo, 5200 mAh od Infinity, ze zatížitelností 45C. Ta bugina je napřevodovaná spíš do síly, než do rychlosti. A já už tady na vysílačce mám instalovaný můj telefon s běžící aplikací Hyperwell. Za chvilku začnu screen nahrávat, kde bude uvidět v podstatě jakoby otáčky motoru, to znamená, kolik mám plynu, jak mě funguje řízení a hlavně jaká rychlost je modelu v té chvíli. Ta rychlost je měřena podle GPSky a pak taky záleží na tom, jaký průměr kol máte, že jo? Což se tady pravděpodobně, když se tak kouknu do té aplikace, tak tady moc možností jako nastavení průměru kola není, takže to bude víceméně orientační. Nicméně za chvilku se na tu aplikaci ještě podíváme. Takže já ji teďka už začínám nahrávat. Tak a tady teďka ještě vidíte tu aplikaci v reále. Jednak vidíte, jak zatáčím. To je tam dole, na spodní liště vidět. Když teďka vezmu buginu do ruky a začnu přidávat, tak jedu jako 2500 otáček, 4000 5000 otáček a tak dál. Jakmile se model začne pohybovat po zemi, GPS senzor, který je připojený k tomu přijímači, který to podporuje, ten Bluetooth přenos tady s vysílačem, mě to samozřejmě všechno ukáže. Pak tu máme nastavení, to znamená, jak se bude jmenovat v podstatě ten model, jaký mají jakoby stopky, tak já dám plně automatizovaný, takže by po spuštění plynu se měl začít měřit i čas. Metrické jednotky jsou kilometry za hodinu, to je jasný. A jazyk je jasný. A potom tady už bych měl dokonce vidět jednak čas a jednak i čas jízdy a dokonce i co jsem jakoby ujel, včetně maximální rychlosti a průměrné rychlosti. No, jo. Takže teď jsem spustil čas manuálně, ale jakmile pinknu do plynu, vidíte, tak se vlastně ta aplikace spustí sama. Tak, teď jsem spustil čas, respektive můžu ho klidně podle mě vynulovat, nebo nemůžu, nevadí. Jdeme to otestovat, jak to teda pojede rychle a jak nám to ta aplikace všechno bude ukazovat a ukládat. A zároveň teda jsem zvědavý, jak to auto pojede rychle. Takže, teď, když budu jezdit tady takhle pomaličku v terénu, včetně zpátečky, tak už tam mám nějakých 9 km za hodinu. Teď jedu nějakých, podle aplikace, 4000 otáček. A auto v této chvíli mělo 640 km za hodinu. Silnice je poněkud vlhká, ještě po dešti, takže musím jezdit opatrně. Ale teď jsem měl maximálku 55 za hodinu, dobře. Teď jsem měl maximálku 63, no. Tak jsem to typnul správně, že auto tady v tom převodovém poměru na tříčlánek pojede 60 km za hodinu a jsme tady. Takže pokud by se to napřevodovalo ještě trošičku do většího převodu, tak to auto bez problémů 80 může jet. Ale takhle, jak je napřevodovaný, tak na ten tříčlánek jede velice krásně. Ta rychlost ještě není až tak strašná, no a k těm 65 jsem se dostal. Super. Tak, takže to bychom měli takhle udělaný. A teď se podíváme trošičku do historie. To znamená, já to teďka, no se to samo přerušilo, což je super. Jel jsem minutu 47, maximálka 65 za hodinu, což je prostě paráda. Ale nevidím tady v historii ten zbytek. No, nicméně. Pak se tady podíváme ještě do nastavení profilu. Tady je dokonce kolikátýho je, což je zajímavý.
Máme tady v garáži jedno auto. Najeli jsme 50... ...66 km maximální speed a najeli jsme 500 metrů. Super. Tak tady potom budeme vidět celou historii toho auta. Super. Tak já teďka schválně. Je divný, že se mě to teda neobjevuje tady. To je docela škoda. Ale mám to i tady, dobře, minutu 47, 500 metrů, maximálka a průměr na 18, ale nevím proč, se mi to teda nezobrazuje tady, jo, na té obrazovce, ale nevadí, jedeme dál. Takže já ještě budu chvíličku tady takhle jezdit, aby jsme zjistili, když jsme najeli třeba 1 kilometr. Jinak samozřejmě brzdění tady u toho modelu je potřeba udělat trošku s rozumem, nedobržďovat tím způsobem, že dám plnej. To by nebyl dobrý ani pro pneumatiky, který chci, aby mě aspoň trošičku na tom asfaltu vydrželi. Jinak ta formula, teda pardon, ta bugina jede krásně rovně. Nepotřeboval jsem mu ani nějak moc trimovat. Tak já dojedu do... Ej, já teďka dojedu do pitstopu. A podíváme se, teďka zase přeruší se jízda, super, koukneme do profilu. Aha, tak teď je zajímavý, že se nám to nenačetlo, asi že jsme to, už by tam měla být podstatně větší vzdálenost. Dobře, tak pokračujeme dál. Já ještě nevím totiž, jak přesně ta aplikace funguje, ale to nevadí. Na to přijdeme časem. Každopádně u vysílačky, tady u toho Amevi 3,5, to považuji furt za takový docela slušný bonus, že tady máte i tady tu aplikaci a že vysílačka přes Bluetooth komunikuje tak nějak jako s tím přijímačem, a že opravdu nějaký ty data z toho máte, jo? Už to je zázrak. Samozřejmě není to úplně přesný, opravdu záleží na tom, jaký průměr kol máte, a od toho se vlastně odvíjí i ujetá vzdálenost. Tak, teď se nám čas by měl zastavit. Ano, zastavil se, super, mám. No. A konečně. Jo, je potřeba, aby, když to chcete celkově měřit, tak aby v podstatě jste měli na displeji té aplikace, nebo na displeji toho telefonu, tu aplikaci, kde jsou ty jednotlivé hodnoty. Protože teď už jsem jel 3 minuty, 860 metrů jsem ujel a maximálka je furt 66 km za hodinu. Super! Jo, je tam potřeba mít tyhle ty údaje, pokud to vypnete, tak pak samozřejmě ty údaje tam nejsou, takže zapnu, rozjedu, mám to tam, jo. Takže za mě jako docela zajímavý, je zvláštní, že se mě tady na té obrazovce nezobrazuje ještě i ten čas, jako takhle, jak bych si představoval. Dokonce je tady i kolik mám baterky, ale to nějak nemám propojeno. Pravděpodobně nemám tam senzor, protože by mě to mělo dokonce ukazovat i napětí nebo kapacitu pravděpodobně baterie. Tady nemám nic. Ale to mě zase tak netrápí. Dokonce je tady i mapa, kterou vidím svoji pozici auta, což je super, ale protože nemám datové připojení, tak samozřejmě se mě to teďka jakoby neukáže, že? Ale kdybych měl tu mapu, tak tady budu mít mapu a co víc, ukáže mě to i kde jsem s tím autem jezdil. Takže já bych si musel teďka nazdílet z mýho druhého telefonu hotspot, připojit se a pak bych viděl vlastně i jak se tady pohybuju, což je taky superová věc. Jo? Vlastně celou tu dráhu nebo celou tu jízdu nebo let toho letadle nebo jízdu lodí na vodě si můžete vlastně díky tomuhle zdokumentovat, což za mě je velice zajímavý. A když to tak vidím, tak nezbývá nic jiného, než tady na mém telefonu, vydržte chvíličku. Tak,
Už jsem zpátky. Teď jsem zapnul na mým telefonu hotspot. Vypadá to, že jsem připojený. Výborně. A teď se vrátíme do aplikace, kde už by se snad měla načíst i mapa, což by bylo super. Jo, mám ji tady. Takže máme tady už i mapu, kde se nacházíme. My si můžeme dát i typ mapy. Oh, satelitní, to jsem nechtěl, halo. Tady. Tak, dáme si načíst satelitní mapu, super. Můžeme si to přiblížit a tady potom vidíte, jak jsem vlastně se pohyboval a kde všude jsem se nacházel. Respektive je tady i možnost navigace k tomu modelu, což je paráda. Takže za mě tohleto je velice zajímavá aplikace. Tady je to připojení, paráda. A teď ještě musím přijít na to, jo, tady se převlíkává mezi mapou a tím displejem. Takže za mě super. Teďka, když budu chtít zase načítat nějaký údaje, tak si opět spustím tuhle tu obrazovku, automaticky začnu nahrávat veškerý vlastně tady ty údaje. A za chvilku už budu mít s tím modelem najetej třeba 1 km, protože jsem měl 800 metrů. Tak, teď se podíváme, počkáme, až se to zastaví. Ano, jdeme do profilu a už máme najetej 1 km, jo, jak vidíte. Takže super, funguje to dobře, jako přidaná hodnota tady pro tuhle vysílačku od Amevi je to velice dobrý. No a to je asi pro dnešek všechno, já se s váma loučím a děkuji vám za pozornost a uvidíme se určitě u nějakého dalšího videa.